Tak utkání bylo vyrovnaný, šance byly na obou stranách, štěstí se přiklonilo k nám a to utkání jsme zvládli do vítězného konce. Utkání se určitě nehodnotí dobře, myslím si, že tam, co tam bylo pozitivní, že ta hra už tam trošku vypadala, ale bohužel potom, když se konečně dostaneme do vedení, tak takovýma hrubkama se prostě toho soupeře pustíme, aby to utkání otočil. Tak první byl roh na vzdálenější tyč, tam se dobře naskočil Ondra Koc a dal na zadní. No a druhá stance, to bylo více náhodný, jsem chtěl vystřelit, ale střel jsem tak špatně, že jsem našel z Meškyho a ten už dával do prázdný. Prostě jsme chtěli vyhrát, tak jsme vyhráli, byli jsme lepší. Šance byly určitě na obou stranách, bohužel jsme byli ty, kteří byli hloupější a ty šance jsme neproměnili, takže z toho pohledu asi soupeř vyhrál zaslouženě. Chtěli jsme to zavřít ze zádu, protože jsme věděli, že Libuš má vynikající standardní situace, ale myslím si, že dopředu to uděláme víc. Šance jsme, nebo předfinální situace jsme řešili špatně a nakonec jsme to vzadu už ubojovali. No tak z pohledu z hráče, tak celkem se mi zamlouval dneska první poločas, zejména první 30 minut. Druhou poločas bohužel jsme nevoužili nějakou jednu až dvě gólovky a soupeř tím pádem zaslouženě vyhrál. No, tak změny jsou hlavně v hráčském kádru, že přivedlo se nebo podařilo se tam přivést 12-13 kluků, něco vylezlo z dorostu, něco hraje mezi mužema dva roky, někdo rok a prostě jsou to mladí hráči, kde jim chybí trošku zkušenosti v těle těch klíčových zápasech, jako byl dneska hlavně v té útoční fázi, kde to řešili zbrkle, ale jejich čas přijde a jsme rádi, že se nám to podařilo doplnit, takže zatím jsme ještě neprohráli. Myslím, že teď ten kádr je doplněný hodně, je tady hodně mladých hráčů, který určitě nějaký jakoby ambice mají a umějí s balónem i, ale prostě ještě je potřeba, aby se to vyhrálo, to mužstvo, aby trošku se sehrálo a aby jsme to zlepšili trošku. Já myslím, že je to začátek soutěže, že ještě hodně kol do konce a určitě pro mužstvo je to lepší, i když zrovna, jako říkám, dneska to pohledný moc nebylo, ale určitě potom ty další utkání se hrajou trošku klidnější, než když nemáte žádný ty body. Ano, tak to bylo i v těch zápasech předtím, když za stavu 2-1 dotahujeme a pak nám soupeř třeba ulítne a dá nám třetího góla z breaku, ale tak to bývá, když jsme prostě hloupí a prostě v nějaký fáze zápasu, tak potom se nám to takhle vrací tímhle způsobem.